Taky vám ty horka strašně moc chyběly. Stejně jako se v posledních dnech zaplňuje teploměr rtutí, tak se SuperTest zaplňuje britskými kolovými tanky. Dnes budeme pokračovat s týrem 7 s názvem FSV Schéma A. Je to poslední z britských koláčů, o kterém jsme nevěděli, jak bude vypadat. Co se týče pětky a šestky, tak ty existovaly i v reálném světě, takže tam není příliš mnoho prostoru pro představivost. No a co nám nabídne FSV? Alfa poškození 150 rozhodně není nic oslnivého, ale reload je docela v pohodě, 4,7 sekundy, takže DPM koněco málo přes 1900, což je krapet nižší než ta nízkoalfová konkurence, ale ty rozdíly jsou opravdu minimální, takže v praxi to rozhodně nebude žádný velký problém. A to DPM -ko je pořád lepší než co má ten Tier 8, jen tak mimochodem. Co však FSV má naprosto skvělý, tak jsou penetrace 185 mm na základních AP. Řadíte se na druhý místo hned za Pantera, který má naprosto insane základní penetraci. A 220 na APCR pořád patříte mezi, tu, mezi ty lepší e, sedmičky, takže s probíjením nepřátelů určitě velký problém mít nebudete. Maximálně s má tam je ta penetrace pouho pouhých 38 mm a Alfa Damage 200. Rychlosti střel 930 metrů za sekundu na AP, 1160 na APC a 850 na H. Takže rychlosti jsou OK, řekl bych, žádný zázrak, ale zároveň ani žádná hruza Přesnost opět vypadá velmi dobře. 1.8 sekundy aim time 0.33 základní rozptyl. Hodnoty za pohybu dá se předpokládat, že budou velmi velmi dobré. Co je překvapivě dost špatný na tomhle stroji, tak je deprese, je to pouhých 5 stupňů. A elevace taky rozhodně není něco, co by vám dávalo nějaký velký prostor. 15 stupňů, asi vás to nebude limitovat až tak často, ale rozhodně je to něco, na co si budete muset dávat s tímhle strojem pozor. Co je překvapivý, že tenhle tank má dobrou kamufláž a tentokrát jí má skutečně dobrou, není to stejně jako byl ten případ té prémiové osmičky a na té desítce a tak podobně, kdy se na začátku ukázaly nějaký nesmyslné hodnoty kamufláže, které vlastně vůbec neplatily. Tady skutečně tenhle stroj má asi nejlepší kamufláž mezi metkama, na sedmém týru a ono hlavně, on je dost mrňavej, pak si to ukážeme na screenshotech. U posádky se žádné experimenty nekonají, tvoří tři členové jako u ostatních britských koláčů a jsou to velitel, střelec a řidič. Pohyblivost je mezi sedmičkovými metkama naprosto bezkonkurenční a to díky 220 konňovému motoru strojkový oktávky v RSu. Nabízí 24,5 koně na tunu, 60 maximálku dopředu a 30 dozadu. Ostatní metka vám nesahají ani po tlumiče. Je pravda, že má to stejně jako ty ostatní britský kolový tanky trochu horší otáčení korby, ale naopak zase velmi pěkný otáčení věže. Samozřejmě bude to opět vykoupeno odolností, má to nejméně HP ze sedmičkových medek pouhých tisíc a pancíř taky není nic moc, avšak opět je lepší než u té osmičky ve stromu. Prostě osmičky ve stromu to mají v této hře těžké. Dohled je naprosto průměrných 370 metrů. Takže FSVčko rozhodně vypadá jako tank, který nebude radno podceňovat, minimálně zatím, uvidíme, co se s ním stane dál. A jediný, co mě z něho tak trochu kazí dojem, tak jsou hodnoty deprese a elevace, jinak si myslím, že to je dost povedený vozítko. A teď je čas na nějaký screenshoty. A opět, jako u ostatních britských kolových tanků, musím říct, že design se mi velmi líbí, teda s výmkou tej devítky, ten tak nějak vzal veškerou tu hnusotu z celé ty linie na sebe za což mu určitě musíme poděkovat ale jak říkám sedmička moc pěkný tank a Vím, že asi u tělestrojů nemá až takový smysl řešit pancíř, ale zde, jak vidíte, tak kola tvoří opravdu velkou část boční strany celého toho stroje, takže tady může být trochu problém minimálně na nějaký větší vzdálenosti s probíjením tohohle stroje. Uvidíme, jak to bude vypadat v praxi. Každopádně opravdu moc pěkná věž, moc pěkná korba jinak, takže za mě palec nahoru. A jedna věc, na kterou bych tady chtěl upozornit, jestli jste si toho na těch screenech všimli, projedu je takhle rychle ještě jednou, jestli víte, na co narážím. No a pokud ne, tak vám to prozradím. Podívejte se, na jaký mapě je to nafocený. Je to na Minsku, který byl odstraněný minulý rok, když začala válka. A možná je to nějaký, nějaký louký eh, naznačení toho, že třeba bychom se týhle mapy mohli zase dočkat zpátky ve hře. Uvidíme, možná je to blbost, možná se jim to jenom líbilo, že to nafotějí prostě na týhle mapy. Kdo ví? No a FSVčko nebude jediný stroj, který si tu dnes prohlédneme. Máme totiž screeny a taky nějaké info k LTS-85, sovětský osmičkový lehký tank, který jsme tu řešili v minulém videu. Znovu musím říct, povedený tank, je to věc vkusu, je mi jasný, že ne každému se to bude líbit, ale mě určitě ano. Co se týče Pantyře tak asi jediný, kde to bude schopný něco málo odcinkat, tak je ten vrchní plát, který je teda mega naklopený. Teda samozřejmě pokud tam nebude nějakých 20 mm, což by znamenalo, že to overmatch někde kdo. A zároveň je tady ten viewport pro nejspíš řidiče, takže to může být teoreticky taky výxport, do kterého to půjde probít i do té korby, nebo do té vrchní části korby a známe hodnoty kamufláže tohohle stroje a je to tak nějak, jak jsem si myslel, není to nic extra kamufláž, je to 15,6% a můžeme se podívat na srovnání, jak to vypadá s osmičkama, s ostatníma osmičkovými lightama. No a jak můžete vidět, tak kamufláží se bude LTS ředit tady někde mezi HOKA 12 a LTTB, další sovětský osmičkový light. No a rozhodně nebudete žádný úžasný spoter, protože pokud budete hrát osmičkovýho lighta, tak permanentně budete potkávat Evena, EBRK, LT432, zkrátka většinu tanků, který budete mít proti sebe v matchmakingu, tak nepřespotujete, takže to tak nějak potvrzuje tu moji teorii, že tohle bude spíš light, který bude rozdávat víc damage, než aby spotoval. A nyní je čas si trochu pohovořit o dodatečný čtvrtý kapitole Battle Passu, ve který si budeme moci vězit novej osmičkovej prémiový tank. Na společném testu si můžete jako otestovat, jaký to bude jezdit tu kapitolu, což v podstatě nikdo nedělá, protože se tam nic extra většinou nedozvíte. Ale je tady jedna informace, zajímavá informace, která se tu skrývá. Když si rozkliknete ty kapitoly a aktivujete si čtvrtou kapitolu, tady vidíte, jsou sami placeholdry, již jiný jméno, než to bude. Je tady SHPTK, prostě tomuhle nemusíte věnovat pozornost, ale. Když si budete chtít aktivovat ten vylepšený pás, ve kterém se budou nacházet nějaké další odměny, plus 3D styl na ten, na ten nový tank, tak tady máte na výběr, že si to můžete pořídit buď to za goldy, anebo za free XP. Těm částkám teda nevěnujte moc pozornost, ty neplatit ty jsou tady opět jenom jako nějaký placeholdery, ale je to docela zajímavá zajímavá novinka, pokud se to dostane i právě do té čtvrté kapitoly, až to bude přímo ve hře, což předpokládám, že ano, když to na tom test serveru je, tak si pravděpodobně budeme moci koupit vylepšený pás jenom za free expy, což člověk jako já určitě uvítá, protože já tam mám teďka asi 2 miliony free expů, se kterými nemám tak nějak co dělat. Samozřejmě by záleželo na tom, kolik free expů by ten vylepšený pás stál. Když budeme vycházet z toho, že by to byla stejná cenovka jako u těch tří základních kapitol, což je 2,5 tisíce goldů, tak kdybychom to chtěli přepočítat na free XP, tak kdybyste tu konverzi prováděli bez jakýkoliv akce, což je 1 k 25, tak je to 62 500 free XP. Pokud byste využívali takovou tu běžnější akci, kdy je to 35 free expů za jeden gold, tak je to 87,5 tisíce. Pokud tu nejlepší, která bývá párkrát do roka, což je 40 free expů za jeden gold, tak je to rovných 100 000. No a pokud si kladete otázku, kdy se vám to vlastně vyplatí nebo nevyplatí za ty free expy, tak samozřejmě bude záležet na vaší finanční situaci ve vodku, protože pokud máte, já nevím, tisíc goldů a 3 miliony free expů, tak je ta odpověď v celku jasná, budete to chtít koupit za ty free expy. Ale pokud to chcete řešit, pokud na tom nechcete prodělat, tak víceméně cokoliv nebo jakákoliv částka, která by přesáhla těch 100 000, tak se vám ve Free nevyplatí. Protože dejme tomu, kdyby ta cenovka byla 90 tisíc Free expu, tak se to pořád dá koupit za těch 90 tisíc. A jakmile bude konverze 1 gold za 40 Free expu, tak tu částku získáte zpátky i s nějakým malým výdělkem. Jinak absolutně, kdyby to bylo 150 tisíc, tak to nedává smysl, pokud přesně nejste ten případ, kdy nemáte goldy, ale máte spoustu Free Expo. Zkrátka, nejjednodušší pro vás bude, až se odhalí cena jak ve Free Expect, tak v Goldech, vzít tu cenu ve Free Expech, vydělit to 40, jestli ta výsledná částka bude nižší než cena v Goldech, tak se vám to vyplatí, pokud bude vyšší, tak se vám to nevyplatí. Samozřejmě za předpokladu, že budete konvertovat pouze v případě, že ta míra konverze je jednak u 40. Pokud to děláte častěji a stačí vám to jedna ku 35, vidělte si to 35, pokud opět vyjde ta cena v goldech, nebo ta výsledná částka bude nižší než cena v goldech, tak se vám to vyplatí. Myslím si, že takhle je to v celku srozumitelný. Stejně tak se vám vyplatí kliknout na tlačítko like, protože to vás nic nestojí a já z toho budu mít radost. To samé platí pro odběr, tady toho získáte ještě víc, protože budete skvěle informováni. Zároveň napište komentář, to má algoritmus taky rád. To už bude však ode mě každopádně pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.